frajer vyleze na barovou židli a zjde mi panáka ještě, jo. Veme toho panáka, teď jak si ho leje do palice, tak spadne z té barový židle, rána do palice. Všichni myslí, že je mrtvý a on, ježiš, ty se zase ožral. A vší silou ještě vyleze na tu barovku a dejte mi ještě jednoho a zaplatím všechno a dopí a zase spadne z té barovky, tak už zůstane ležet, vyplazí se z té hospody na chodník, rozhlídne se takhle, přeleze silnici, natáhne se pro kliku, odevře, zaleze rovnou do postele a manželka říká, ty jsi včera se ožral, víte, jsi vypadal, ty hovado, viď. A on říká, proč? A ráno tady byla hostinská a přivezla ten tvůj invalidní vozík.